Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u zápasu UFC. A na jedné straně stojí Jiří Procházka. Jiří Procházka do toho. A na druhé straně stojí Dominic Reyes. Jo. A ještě nám tu stojí pan rozhodčí. Tak jdeme na to, už se připravuj. Tak, kluci, tupněte si. A zápas může začít. A zápas začíná. Na sebe skáčou. Tyjo. Nádherný skoky. A Dominic Reyes už leží. Tyjo. Po druhý leží a už se zase válejí na zemi. Tyjo. To byl kopanec. Tohle to vypadá na knockout. Pozor. Ne. Zvedá se. Nezvedá se. Oh, takovej loket. Jiří Procházka. Rychle zákranko. Dobré. Takže Jiří Procházka se stává vítězem. Gratulace. Jo, juchu, vyhrá. Česko vyhrálo. Jenom na konci videa, tak bych ti, Jiří Procházko, chtěl moc pogratulovat k výhře. A natočil jsem takovýhle krátký video pro tebe. A já doufám, že si tady to video líbilo a určitě to můžeš sdílet, to platí pro všechny, můžete to samozřejmě sdílet úplně všichni lidi, já za to budu moc rád, aspoň se to dostane dál a to je asi všechno, tak zatím čau.